Chystáme tři konkrétní časové plány, protože to je nezbytné lidem také povědět. Je to jednak ta současná situace, která je vlastně emergentní, naléhavá ve vztahu k tomu, co musí očekávat nemocnice a jednotky intenzivní péče. Tady je především potřeba uvolnit kapacity nemocnic, zajistit překlady pacientů do volných kapacit. Zatím se jednoznačně rýsuje to, že větší nápor je v moravské části České republiky, menší zůstává v České republice. Se zapojením armády bude nutné zajistit opravdu co nejefektivnější překlady. Zároveň už teď v tom emergentním čase sledovat další věci. Testovat ve firmách, testovat ve školách. To byly konkrétní návrhy, se kterými jsme přicházeli.